Funguje to? Jo. Takže jsem takhle šoupat potom. No. Jo, tak jo. Šoupej. Na prv. Tu malu. Hej. Proč říkáš? Začátku toho spadně a tohle posledně, co jsem dostal, tak to se jenom tady. Ten to zabil, ale... Tohle nemá i extra rykázitel, ale blokával mě telefon. Který myslíš? Hele, ty, Kubo, zápasy, to bych určitě děláme. Persian. Nebo rychlý. Ne, jdete tam, to se taky dám dál. To je vážně moc strejda. Děvuj strejda, ty říkám. Jo? Vidí tady přemysíš se volá. Jo, já nic neříkám. Já jsem tady taky párkrát. Já ho tebe přitáhnete. Ty volá. Co jeho připravuje? Kde je metr? Co tak je čumíče? Bože. Co je dobře? Se baví vždycky. To je aližáko, ty vole. Co by to bylo světlo? Ne, bože, jdu tam všechny. Všechny. No, jaký problém máš se mnou, kurva? Nemám. Ty hry si hraj. Vole. Pravda, vole. Co mi se slyšela, no, kurva. Pojďme o privatný foj. Co blbneš? Co mu je, ty? Ale nechýpe herní. Pani Máša. Já mě! Uvodí se, nejdi si dám zvedat. Nemějí si to zadat. Tak ich ty jo. Chápeš, ty 9 let dostří a ještě dáš 4 roky. Konec. To se postalo, víš.